Takže ahoj lidi, máme tu nový house Pepka, tuším, že je 11. část a já jsem potřebovala tenisky, protože víte, že nosím furt jenom ty z Lidlu a že už je mám špinavý. Já jsem si koupila tyhle ty tenisky, co jsem dřív měla od toho Disney a rovnou si je na sebe vezmu dneska, protože jdeme s Honzíkem na procházku a korádu pro lůžky. A nerada bych nosila furt ty jedny stejné botasky do kolečka, když mám špenavý, jo, takže si vezmu ty hodky. Nový tenisky. Tak si je rozvážu. Takhle pořádně otevřu a je to vlastně na oslavu 100 let Disney. Takhle vypadají. Takhle. A já se je teda vezmu. Tak, pak jako další přemýšlím, nevím, jestli se vzít tohleto tílko, jo, nebo si vzít čaty. Tadyhle to krásné tílečko jsem si koupila, jo, ty boty stály 300 a tady to tílko 120 korun. Takhle to vypadá ze zádu, takhle, fakt hezky. Tak jakože hezky, když tady rovnou vidím, tak rovnou bych tady ostříhala všechny ty cedulky. Když to tady vidím, takže pak mě ty mě ty cedulky akorát škrávou a nechali mi i ramínka, což super. No a pak jsem tam objevila, protože že mám ráda seriál Simpsonovi, tak jsem tam objevila Barta s Lízou. A to se mi jakože hodně líbí, jako jo. To jsem pak jako mít musela, no. A tady u toho zatím střídala cedulku, nebo to se mi tam líbí. Jo a to triko Simpsonovi mě stálo 100 korun, což je super jako za cenu. No a pak se mi tam líbilo jedno tričko, teda tričko, tílko, tak to jsem si říct jako, že musela, takhle vypadá. Je to 152 moje, takhle to vypadá to tílko, takhle ze zádu. A to stálo 90 korun, což je úplně jakože mega super cena. A pak jsem tam koupila, protože já a šortky. Já při stěhování jsem ztratila plno šortek. Jo, moment. Tak, líbily se mi tam tadyhle ty kytičkované šortky. Kytičkové. To má ze spoda, to ze zádu. Tady to máte vlastně navázání. No a ty stály 90 korun v akci. Takže jako úplná nádhera. No a jako poslední věc, co jsem si pak jakože vzít musela, to je tam poslední. A jakože zrovna moje velikost, takže jsem si je musela prostě vzít. Se mi strašně, se mi líbily. To je takový venkovský styl, i když Honzovi se nelíbily ty šaty, já mu říkám, běž to nosit nebo já. Jsem si vzala na knoflíky tadyhle ty šaty, takhle. A mně se líbí, že tam mají ty kapsy, takže jo a stály 120 korun, takže já je rovnou ustříhám a vezmu si je na sebe. Vezmu si je na sebe teda. Takže vám pak ještě za kameru, až se oblíknu, ukážu, jak ty šaty vypadají na mě. Já jsem vždycky hrozná tady s tím, já musím vždycky u všeho si ustříhat ty nitky, protože já to prostě nemám ráda, jo. Když tam takhle někde trčí ty nitky, já to úplně nesnáším. Tak, tady tu cedulku ještě. Tak, tady máme náhradní knoflíček. To schovám do Pepko tašky, protože to je náhradní knoflík. A co se mi tady v tom Pepku líbí, že tam jsou samostatné pokladny, jo? Že nemusíte čekat frontu na normální pokladnu. A jsou tam prostě samostatné pokladny, to se mi jako hodně líbí. Tak, já si ty šaty teda obleču, musím přelíknout tady to oblečení nejdřív. Takže
Jo, a za celý nákup jsem dávala 616 Kč, což je takže úplně bezvadná cena. Tak, já si to za kamerou obleču, tak vydržte. Slíkuju to oblečí, co mám teďka na sobě. Jo, takže moment. Oblečeme si nové šaty, jenom pár knofíku, aby mi to šlo zapnout. Musím rozepnout. Je to takový venkovní styl právě a mně se to hrozně, ten venkovní styl hrozně líbí. Takže takový šaty jsem vždycky chtěla, ale nemohla jsem takový šaty nikde sehnat a až teď jsem ho konečně sehnala, takže jsem za to fakt ráda. Jako mně se líbí hodně, když je vidím na sobě. Mně se líbí hodně ty šaty, já nevím, jestli to uvidíte úplně celý, ale prostě takhle nějak to vypadá. Jo. Má to vlastně i takhle kapsy. Takhle to vypadá ty šaty a jsou fakt jakože super. Jsem jako prateta Tessie. Páchnu jako prateta Tessie. Jsem spokojená, takže já se teďka vezmu na procházku. A teď vám ještě ukážu na sobě botičky, akorát se navoním nohy. No a to by byl celý haus Pepka. Já doufám, že se vám tady ten haus Pepka líbil. A budu se s vámi těšit někdy u dalšího havlu. Pa, pa.